Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude opravdu speciální. Jakož jak se z názvu poznali, tak dnešní díl bude nový update vesničky, ve kterém si ukážeme, jak rozšířím celou vesničku na 2 baseplaty. V prvním díle jsme si postavili malinký kousek cestičky do vesničky, který budeme předělávat a zakomponujeme ho nějak do toho nového updateu. Ještě k tomu v druhém dílu jsme si ukazovali dům hrnčíře, který se taky předělá a ten půjde do nějakého dalších dílů. Já doufám, že se na dnešní video těšíte a doufám, že se ho užijete a můžeme se na to vrhnout. Tak a tady to můžete vidět. Jak vidíte, je to mnohem větší než zatím ty moky, které jsme tady mohli vidět v minulých dílech vesničky. Doufám, že tohle stihneme. Tady ten celý mok udělat v tomhle díle, tak to rozdělím ještě na 2 díly. A abyste jenom věděli, tenhle mok se skládá ze 2 baseplatů. Tady jakoby to spojuje tady ten most. A tady právě teďka se snažím postavit takový kopečky, ty bych chtěl udělat jako tady na všech těch stranách. Tady ještě musím udělat cestu a to vám teďka ukážu. Tak a teď vám to ukážu trošku detailněji. Jak jste si mohli všimnout, tak je tady mok z nového vlogu. Potom je tady výběh pro ovečku, jak můžete si všimnout, ovečka udělala hovínko. Potom tady strom, který jste taky mohli vidět ve vlogu. Tam je další strom, ten tam nebude, tam se jenom položil. A tady je říčka, a ta bude celá vytajlovaná, ale jenom část jsem dodělala, protože už mi došly ty dílky, ty průhledný, takže musím nějaký doobjednat. To bude asi v dalších dílech. Tady potom můžete vidět takhle stromek, tady je další stromek. Tady je ten most, ten nevím, jestli jste viděli. Tady je potom cedulka, tady je rytíř, který jde na mostě. A tady je ten kopeček. A já se teďka snažím nějak vymyslet, jak to udělat. Protože já tady takhle používám tyhle ty plajty, takovýhle ty plajty. A takhle tady pokládám a chci to tady celý zaplnit. Protože na tom e-shopu, kde jsem se objednával, tak tam neměli žádný tmavě zelený velký, tak jsem objednal ty menší, nebo jak se můžete všimnout, používám i tyhle ty zešikmený. A dáme prostě takhle k sobě a prostě takhle to vznikne. Můžu vám to klidně ukázat, takhle to vypadá. Takhle prostě dáte. A ono prostě z toho vznikne 4x6 plate. Takže tady už jsem tak jednou použil. A právě teďka tady jako chci udělat takový easter egg. Protože už jste mohli vidět recenzi na můj set s tím králíčkem, tak prostě si takhle tady vezmu tady toto dílek, ale jakož tam teďka ho půjdu dát, tak tady mám, takhle tam mám mrkev, nebo jako takový dílek mrkve, a, nebo prostě ne mrkev, ale prostě takový to, tak to trošku vypadá jako mrkev, a teď tady můžete si všimnout, tady je díra, protože tam mi nevyzbyl dílek, takže teď tam takhle zasadíme, když to takhle dám, tak tady to máte. Tak já už to tady mám hotový. Tady jsem dal nějakou jenom houbičku náhodnou. A takhle to tady vypadá. A teď jsem na chvilku dal náš mok pryč, naši vesničku. A teď se jenom podíváme na tu chaloupku, která je ze stránky Rebricable. A jmenuje se Guarded Inn. Je to ze starého setu z nějakého roku 1900 něco. A je to přestavba. A já jsem si ji našel. A jelikož já si nic jako takhle nekupuju na Rebricable, ani jsem to ještě nikdy nedělal, tak jsem si prostě jako prostě projel a on tam prostě v tom popisku psal, že ten návod, že ten návod prostě najdete na jeho Instagramu. Tak jsem tam zašel, podíval jsem se tam a on tam byl, takže jsem si jenom na to objednal kostky a postavil jsem si to, takže teď vám ho můžu ukázat. Tady takhle. Můžete vidět, tady nějaké kytičky, dveře, okýnko, tady taky okýnko. Tady je taky takový malinký okýnko, tady je stromek. Tady je to hrozně hezky udělané, jako že to je zahnutý. Tady je nějaká lucernička. A tady vevnitř. Tam je štít, tady je jako nějaký posazení. Je to nějaký kuřátko. Potom je tady, že tady někdo krájí mrkev, tady je nějaký přísady, tam je nějaký přísady, nějaký kořeníčko a tak. Tady je láhev, tady je nějaká pec. Tam je nějaký klíč, sekáček, pánvička a nějaká tyčka. A tady nahoře tam můžete vidět takový žlutý sejra tamhle vzadu. Tady potom postel. Tady je takový pytlík a tamhle vzadu ještě můžete vidět takovou svíčku. No. Nevím, jestli vidíte, ale možná jo. Tady je komín potom, když se podíváte takhle ven. A potom takhle tady měla být taková ta cedulka, která právě ukazuje, to je ta hospoda. Ale jelikož na Brkinku se prodala normálně za třeba kolem 100 koruny a mě se to kupovat nechtělo, tak jsem si to prostě takhle sundáme. Dal jsem tam prostě takovouhle tu prázdnou. A teď v té objednávce, jak jsem mohli vidět ve vlogu, jak jsem si koupil tu cedulku. A teď můžete vidět, na co jsem ji potřeboval. Protože já ji takhle dám sem.
A teď ji takhle připnu semka. A teď to je takhle cedule v této hospodě. Takže, nebo takovým hostinci. A tuto hospodku si tam umístíme, ale já to než musím postavit, takže za chvilku se uvidíme. Tady stavím a chci tam použít můj starší mok, který je taková medvědí jeskyně, který je postavený medvěd z kostek, protože nemám žádnou jako medvěda figurku z Lega, takže tady prostě takhle si můžete podívat, protože potom se to takhle zaklapne a už to neuvidíte. A já vám ho potom ukážu, až tam bude. Takže zatím čau. Tak, tady jsem vám ještě chtěl ukázat, tady mám taky z nějakého Instagramu nějakého človíčka, taky mám prostě návod na takovýhle medvěda, je tady prostě vydlabá, nebo prostě vydlabává med z úlu. Tady ten dílek měl být černý, tady ten průhledný, ale ono to nevadí, ono to potom nebude vidět moc. A teď, když si to takhle vezmu, tady potom mám takovýhle plate, to se tady takhle sundám, tady ty dílky a prostě je tam takhle někam můžu dát. A jakože to prostě bude, jakože ten med mu z toho prostě jako ukapává. Takže já to udělám a ukážu vám to. Tak já mám hotovo. Tady je takhle jsem mu dal. Já mu kape ten med. Tady je medvědí jeskyně. Jo, jenom ona tam je taková ta mazírka, ale drží to tam. Jak vidíte s tím kejbu a drží to. Tady ještě musím přimontovat tady tu hospodku tady přidělám a tady ještě musím dodělat tady tohleto. Jak vidíte, tak jsem sem dal nějaký figurky, aby jsem to trošku oživil. A ještě to nějak dodělám. Takže já se za chvilku ozvu. A jak vidíte, tady mám mok z prvního dílu vesničky, který bohužel budu muset rozebrat, ale dílky z něho použiju tady do tohohle nového moku. Takže nemusíte se bát a figurky necháme do nějakého dalšího dílu, kde už tentokrát bude nějaký příběh. Takže dnes už je to další den, který stavím vesničku. Jak jsem mi to všiml, jak jsem to docela upgradenul. Tady to ještě musím dostavit nějaký plejty tady k tomu stromu. Tady jsem potom dal rytíře, jak se tam čachtá nožky. Tady je žába, která skáče. Tamhle houba. Tamhle křovíčko. Tady i chlapík stříhá ovečky, tam můžete vidět nějakou vlnu. Až si dokoupím nějakou další ovečku, tak tam k němu dám. Tady je potom medvědí jeskyně. Tady je medvěd, který tady vydlabává ten med. Tamhle je stromek, tamhle houbička. Tady bude ještě další strom, protože tady ten oranžový, který tady předtím byl, to je tenhle ten. Tak od tamhle se vypadal hezky, protože ta vesnička byla celá, nebo tady ta příroda byla celá zelená a on to tak z toho hrozně tam jako svítil, takže se ho ještě zkusím nějak vylepšit, to vám ještě ukážu. Tady je kachnička a tady, když se podíváte, tak tady je takový ošklivý. A hnedka zjistíte proč, protože já tam totiž položím tady naší hospůdku, kterou dám takhle semka. Tady můžete vidět, jak nějaký tedy trpaslík tam jde do hospůdky a se jde posilnit. Tady má stromek nějaký malinký, tady je useknutý špalíček a ten jsem viděl taky na internetu, že prostě to je stat shooter, který je prostě v hnědý barvě. A takhle jsem ho prostě udělal. Dal jste na to prostě už jenom takhle ten potisknutý kulatý tile, jako který vypadá jako dřevo a máte z toho takovýhle špalíček. A tady je potom most, tady jsem udělal tu pěšinku, tady jsem dal další strom, protože mám dva, tam ten je menší, je ten je větší. Tady je potom chlapeček, který je žaloudek, takhle vypadá. Ten nevím, jestli bude přímo, ještě bych si k němu chtěl někdy dokoupit tu houbovou holčičku, jako to jsou kamarádi. Tady jsem dal nějaký kytičky zatím. A takhle to zatím vypadá. Tak já se vám ozvu zase za chvilku. Takže už jsem nějak vymyslel, jak udělat ten další strom, který tam bude. Použiju na tu stejnou techniku, jako jsem to dělal předtím. Prostě si vezmu tady tu zajímavou kostku, to je takováhle. Dal jsem na to jeden kulatý stat, který má v sobě díru, a ještě takovou kulatou kostku. A potom si vezmete dvě tyhle, dáte je takhle prostě proti sobě těma stadama, tak. A potom to takhle prostě zasunete tady tu kostku, tady dáte dovnitř, takhle. A semka jsem dal prostě nějaký listík. Teďka semka, takhle nahoru, dám takovýhle stromek. Tak to vypadá. A tam umístím a ukážu vám to. Tak jsem to tam udělal, tak jsem tam dal ještě nějaký lístky, jakože tam roste nějaký menší stromek nebo nějaká rostlinka. A tady jsem takhle dal ten strom, takhle vypadá. A tady média, jakože ten prostě úl sundal z tohohle stromu, by to dávalo nějaký smysl. Tady je teda ta medvědice, která tam odpočívá. A já se chvilku ozvu, až to budu mít nějak víc. Takže jo, já mám hotovo.
rozhodně napište do komentářů, jak se vám to líbí. Jako myslím i celá ta vesnička, nebo zatím vesnička. Spíše takový lesík. A tohleto asi z dnešního dílu bude všechno, jenom vám ho ještě ukážu detailněji, všechny ty věci, co tam jsou. A to bude asi z dnešního dílu všechno. Takže tady máme toho našeho válečníka, kde ty hospůdky, tamhle jeskyně, stromek, tam další stromky, tady je rytíř, tady je cesíčka, tady je žaludkový chlapeček, tady je vevrka, tamhle se čvachtá, tamhle rytíř, tady je ten strom, tady jsem ještě dal nějaký kamení, stejně jak tamhle, dal jsem tady nějaký kytičky, to jsou třeba tady ty. Tady je taky takový oranžový strom. Tamhle je ten pán, který tam ostříhává ovečky. A ještě vám to ukážu z druhé strany. A z druhé strany to vypadá takhle. Tady je taky strom, tady jsou i choroše na něm, ten jste mohli vidět ve vlogu, jestli jste to neviděli, tak se určitě na ně podívejte. A takhle to teda vypadá. Takže mi napište, jak se vám dnešní díl vesničky líbil, jak se vám líbí zatím celá vesnička. Mějte se hezky a vidíme se u nějakého dalšího videa, shortu nebo u něčeho dalšího. Mějte se hezky, ahoj.